Chtěli ze Slávy i toho Hranáče a Šulce, nebo to byl jenom výmysl v médiích? Já si myslím, že to bylo jako mediálně přifouknutý. To jsou oba dva zajímaví hráči a asi každý trenér by, nebo ne každý, ať to nepřeháním, ale každý by si takovýhle hráče těhle z těch typů přál, takže z mýho pohledu možná ho chtěli, ale nikdy jsme se o tom jako úplně seriózně nebavili. Já už bych do té Plzně nemohl přijet, by tam odešli ještě tyhle dva. To už... No ale zase jako... Ne, to všechno se penězma bohužel vyvážit, nebo bohu dík vyvážit jako nedá, takže já říkám, za mě možná je chtěli, ale nikdy jsme seriózně se o tom nebavili. Takže... Chtěli jste? Já myslím, že určitě jsme chtěli, jako, protože kdo by je nechtěl, že jo, jsou skvělí a hodili by se nám.